My jsme tady dnes představili dvě velká témata. Tím prvním tématem je rozpočtová politika, nejenom v letošním roce, ale také v roce příštím a v letech následujících. Tím druhým tématem je zahraniční politika. Já se domnívám, že v obou těchto oblastech má vláda velký deficit komunikace. Má nejenom velký deficit komunikace s opozicí, se sociální demokracií, ale má také velký deficit komunikace s veřejností. Není přece možné, aby se veřejnost dozvídala o rozsáhlých škrtech, které se týkají obrovských oblastí veřejného sektoru až po zasedání vlády, a to tak, že každý člen vlády říká něco jiného. To znamená, že jiným způsobem rozhodování vlády interpretuje ministr financí, jiným způsobem ministr vnitra a jiným způsobem ministr školství. Jestliže se vláda chystá v rozpočtu na příští rok škrtat v rozsahu desítek miliard korun, měla by o tom včas informovat veřejnost. Každá vláda, která jedná odpovědně, jedná seriózně, by měla komunikovat o této věci především s občany naší země, protože ty škrty, pokud budou v tomto rozsahu, tak se dotknou téměř každého občana. A není možné, aby se lidé o těchto věcech dozvídali zprostředkovaně, aby se o nich dozvídali neúplně, aby se o nich dozvídali až na poslední chvíli. Já nechci na vládu apelovat, aby o každé věci podrobně informovala opoziční sociální demokracii, ale tato vláda je financována z peněz daňových poplatníků a má primární povinnost, aby komunikovala s veřejností, aby vysvětlovala své kroky. A já jsem se nedočkal žádného vysvětlení toho, co se stalo tento týden, co to bude znamenat pro praktické fungování státu. Já jsem se nesetkal s žádnými relevantními informacemi, které by se týkaly přípravy rozpočtu na příští rok. A opět, premiér, ministr financí má přece povinnost, aby informovali veřejnost o tom, co se chystá a jaké konkrétní dopady to bude mít na život občanů. Vláda má tady obrovský komunikační deficit. A úplně stejný komunikační deficit zde popsal Lubomír Zaurálek, a ten se týká zahraniční politiky a ten se týká také možné účasti České republiky v projektech Severoatlantické aliance, které by se dotýkaly systému protiraketové ochrany. Tady není žádná komunikace mezi vládou a opozicí. Jestliže z dnešních novin se dozvídáme, že ministr zahraničí či premiér mají v tomto směru jakékoliv nové informace, myslím si, že je jejich povinnost, aby tyto informace přinesly do Poslanecké sněmovny, aby je přinesly do Senátu a prostřednictvím orgánů Poslanecké sněmovny a Senátu informovali také opoziční představitele a opoziční zástupce. Není možné, aby si tyto věci vláda nechávala pro sebe a také je důležité, aby od samého počátku informovala veřejnost o povaze všech těchto jednání a o povaze všech těchto projektů. Aby to nebylo něco, co se odehrává za zavřenými dveřmi, v kuloárech, v nějakém diplomatickém utajení a opozice a veřejnost potom byly stavěny na poslední chvíli před hotovou věc. Proto bych rád požádal na závěr této tiskové konference, samozřejmě možná budou ještě nějaké vaše otázky, ale na závěr našich vystoupení ještě jednou pana premiéra Nečase, aby se pokusil lépe zvládnout svoji funkci předsedy vlády a o těch významných krocích, které vláda realizuje, či se chystá realizovat, informoval včas veřejnost a všechny tyto kroky vlády lidem dostatečně vysvětloval, tak, aby nedocházelo ke zmatku, aby nedocházelo k chaosu. Děkuji.